Zdarec lidí, já jsem Proch.cz a vítám vás u hry Rally něco. Tahle hra je o autech, celkem se mi líbí, hraju ji poprvé jenom podle popisku a obrázku. Tam si závod, Cars Class. Já jsem Dčko. Oponenti. Máme 3. Jsem Laps. To nevím, co znamená, tam necháme 4 Race. Tady stejně nevím, co si vybírám, takže si vyberu zase tohle. Nejprve říkám zase. A hrajou se 4 kola. A jsem čtvrtý. Jo, ta 4 byla jako... Ne. No, nevím. Hrajem. 2. 1. Jedem! Tak snad bychom to jednou jedinkrát mohli vyhrát. Jo, sejmu tohle. Zkrátka hoši. Ale po trávě jezdit neumí, to jsou blbouni. Jo, to je zvuk motoru. Super. Au. A jedeme dál. Jsme zažili nepříjemné menší hodiny. Teďka to pamatujeme na pár sezónu. Už to viděli, ne? No, dokonce to je zase nějaké zkrácení. Jo, říkáte si správně, ne, neumím hrát číslo. Jestli do mě napad, to by bylo. Hej, tak tohle... Ty taky neumíš hrát číslo. Já ti ukážu, jak se to hraje. Třetí ze 4, no tak je, ty krásně stará. Děláte stranu, že ten poslední mě předhodně. Jen počkej, jo, já tě chytím. Odvolávám, nechytím. Dobrý, tak jeď! Jsem čtvrtý a již v prvním kole. Co víc si přát? No tak Dory, tohle nebylo moc zkrácení, to bylo spíš prodlouho. Vidíte, že v hrách ten řidič bude napad. V reálu jako řízení celkem jde. Ale takhle budu muset brzdit. No, teďka bude určitě zatáčet, jestli to nefotuje. OK, a jedem! Zaber! Jeď. Teď jsme zastavili, to jsme mohli jet plynule dál. Nebo jsme si skočili a mohli jsme plynule dál. No, a zvuk motoru mám, to je divný, akorát si to je jako, bude to asi silný motor, ale chvíli jak pišťalka. Co se mi na autu zrovna dvakrát nelíbí. Ten hlubší zvuk. No, musím být spokojený s tím, co máme. Projeli jsme první kolo. Jak Bronvaj.
červený, žádný druhý. Ale tamhle je první. Jsem přece musím vyšel. Na rovince. Mám silnější auto, ale horšího řidiče. To neplatí, já si chci koupit automat. Něco řízení GPS, něco jako co to bude za vás samozřejmě. Něco jako robota tam. Který by jel na plný plyn a vždycky by to vybral. To se není zapět. Tak tohle se jí. Nenamlouvám. A už mě dohání ten červený země. No tak to červený asi nebudu čtvrtý, teda třetí. Prostě budu druhý. Ať chce nebo ne. Buď do hodiny, tak to mi chybí. Má strašně velký zrychlení, to neplatí, jak to pomalejší. Ještě nějaký teleport. A teď jsme v mojí fázi, kde vedoucí domů. Ale ten nerozbitelný auto, super. Co se... Když to hraju já víc jak chci být. Prosím. A nic rozhodčí neviděl. Hlavně. Když nevidí rozhodčí. Car damage, cože? Když jedem dál, žádný car damage. Jedem dál, žádný. Car damage, no. Já jsem zničil tolik aut, že jedno mě nespasí. Asi mě spasí, no. Tak logicky měl pneumatiku odstrčit, ne? No, nelogická hra. Má nelogické myšlení. No, car damage a jedu rychleji tím. Mě se kouří z motoru. Aha, tak to je ten car damage. Se motor damage. Jenom vím, že obhaju titul. Musím to podělat. Já bych byl spíš lepší drifter. No, na to zapomeň, že potřebuješ. Ani před mrtvou.
Mě to přibržďuje. To je ten car damage. No hurá, konečně se to trochu rozjelo. Tam ty sice už nedohoní, ani nedohoní, ale mám dobrý pocit z toho, že jsem to aspoň dojel. Sice to jako píše car damage, ale aby mi to aspoň rozbilo pneumatiky, když jsem to se jako nepáčí. Ježiš. Car damage. První na nějaký car damage. Více neporazím, ale aspoň to není napálím v cíli. Teď se mi teďka objevilo car damage, že jsem mnou auto už nedělal. Cílová rovinka. Teď jsem zahlíd auto přede mnou, tak to možná ještě nechytíme. Teď už ten car damage, který vůbec nevím, jak se tam mohl objevit. I can leave, I can fly. No kdy auta umí lítat? Ty dobyce řídíme. Ty mě nepředhodí, že jo? Tebe asi. Ale já. Ještě jedno kolo, jo. OK. Takže tady jste názorně viděli, jaký jsem byl řidič. Myslím si, že jsem prohrál a proto mi to nechali ten závod znova. Jako to. Asi car damage. Takže no, mám trochu smůlu. To dá říkat smůla. Prosím vás o odběry, o lajky, tohle bylo fakt jen tak pro zábavu. Taky tak se ta série jmenuje. No, asi čus.